Čus, to je Švedejka a dneska je Švedejka se z dalšího vodního světa s Maky. Čusí. A dneska, lidi, máme tady už konečně trošičku pootevřenou zase další lokaci, nebo když to tak řeknu blbě, postavili jsem, já jsem to teda postavil a s Maky to potom trošičku upravila, že ano? Jo, a ještě to není, ale ono. No, jako ještě budeme to potom nějak dodělávat, ale... Není na to materiál, tak ano, to. Ano, nemáme stále dostatek teda toho skla, protože dneska jsme si spíš předělávali nějaký jako písek na to, aby jsme když tak mohli získat konečně už nějaký kouly, nebo kouly, nějaký irony, takže uvidíte, jak to potom dneska budeme dělat. Nicméně, všimněte si toho, že tady máme teda 4 nové místnosti, v jedné místnosti teda zatím nemáme vůbec nic, ale já myslím, že do budoucna se tady toho do konce jako asi dá hodně, ale no. Určitě na 100% potom něco najdeme, co bychom tam mohli dát. Tady máme místnost, kde máme jakoby trošičku sklad, máme tady nějaký různý jakoby věci. Koukám, že tady bych mohl předhodit ten flint. A máme tady i banku, už říkáme to smaky, nebo je naše banka, takhle tady. A máme tady samozřejmě ještě cobblestoneový generátor, prostě ten tady samozřejmě nesmí chybět. Bohužel maky, nejde to obsidianový, no. Nevadí, tady dáme samozřejmě, máme tu farmu, klasika, a tady máme takovouhle zatím jako v úzovkách naší místnost, jakoby postel, tady máme, že se můžeme prostě sem tam jako někdy vyspat, kdybychom náhodou chtěli. No a to asi tak nějak jako na ten začátek jako máme zatím všechno, jakoby jsme rádi, že jsme to trošičku jako takhle jako zvětšili, protože co si budem, bylo to potřeba, nebylo tady vůbec žádný místo, furt nám tady rostly ty stromy, takže to bylo otravný. No, takže jo. Ten strom bychom možná potom mohli Maky někam dát. Jo, klidně. No, nějak to potom vyřešíme. Nicméně, dneska, co budeme lidi dělat? My jsme tady trošičku pozměnili tenhle ten mesh, nebo tady toto síto. Je tam vlastně flintovej mesh, tenhle ten. My jsme ho vytvořili ještě jeden. A vlastně dali jsme ho do tohohle a právě skrze tohleto můžeme sítovat červený písek a my, když to uděláme, tak bychom z toho měli dostávat kousky různých kovů, jako bronz a takhle. Takže když tak jsem celkem ráně zvědavý, co z toho fakt jako dostanem, jestli to bude jako stát dneska za to nebo ne, protože na to máme celou questovou linku. Takže jo, já vám to rovnou ukážu, jak to vypadá, vlastně je to tady ten flint sieving. A copper ore můžeme z toho dostat, tin ore a nickel. Teďka vám přemýšlím, ten tin ore, na to potřebujeme klasický písek, jasně, to jsem nepředělal, já jsem myslel, že to je ten červený, ale nevadí, a nickel, to je taky klasický písek, koukám, a nebo i červený, no tak to je docela taky zajímavý, ale tam je teda 20% šance, tady to je spíš 30, no, OK. A podle toho asi jaký máte potom to lepší síto, tak tam máte větší procent, tak to tak vypadá, no, klasika, no. No dobrá, takže ještě ten klasický ižmak je odhoří. No, pozor. No to je dřevo, že jo? Ale mi neříkej, že tak vysoko. Dobře, tak ono to trošku dává nahoru. Pohodě, to když tak vyřeším. Dobře, Maky pořeší, známe. No, takže asi tak, když tak teda ten klasický písek, ten teda budeme ještě nějak muset potom nějak dořešit, my už jsme ho teda získali, jenom je to o tom, že ten červený písek hodíte prostě klasicky do vody a máte písek normální. Wow. To je sakra těžký návod. Takže asi tak. A ještě na začátek bychom s Makinou chtěli udělat konečně první stroj, který by nám měl automaticky sbírat kobl, což je tady právě v té keramice Blockbreaker. Který vlastně se dělá nějak takhle, my jsme si na to teda předpřipravili věci a akorát tady ten polished diorit, ten já jsem tady někam teda schoval, jo, tady mám polished diorit, takže raz, dva, tři, čtyři a můžu ho tam teda, můžu to teda nějak jako vycraftit, takže pojďme se od toho nějak takhle vrhnout, hodím sem takhle tyhle ty tři věci a mám to, OK, must be light if place is in, hej, tak to vůbec nechápu, co tam bylo sakra k tomu napsáno, ale, hele, funguje to. A co to je? Cože to je? To je prostě, že to ničí bloky. Jo, to je tohle. Jo, no to sice trvá nějakou určitou dobu, všimni si. Jo, jo, jo. 10 sekund. Ale tak no. Aspoň to nemusíme dělat my. No právě, o to jde, že to je automatizovaný a vlastně kdykoliv k tomu přijdeš, tak vlastně si tady můžeš potom z toho sebrat bloky. A nemusíš nic řešit, jo. Jinak ale nevím, jak je to teda dělaný, co se týče nějaký jako té síly, jestli to třeba můžeš nějak potom zrychlit, nebo těžko jako říct. Já bych očekával, že by to nějak mělo potom jako fungovat, ale nevím, to ještě se na to ještě potom podíváme, když tak pokud víte o tom, jak se to dělá, lidi napište ještě tak do komentářů, jo. Protože
nás by to celkem zajímalo. Já si myslím, že nějaký tady políčka na ty upgradey potom tady jsou, no. Ale těžko říct, tady třeba koukám power 0/0, tak nevím, co to je. No to je jedno, necháme to pracovat, ať ty si to hezky tady dělá. A jinak já bych teda Maki asi vzal teda teďko ten písek a zkusíme to prosítovat. Jo, zkus to. Schválně jako, jestli z toho rovnou dostaneme teda nějaký ty... copper ore. Super, ale teda jsem nedostal nic. Co to je? Cinnabar dust. Co to je? To už se myslím, že někde jsme měli. Já si to taky myslím a mám dokonce i ten nickel, takže druhý máme. Takže už jen potřebujeme teda ten jeden jediný dust a máme teda všechno, jako jo, takže... Já už jen teďko fakt jako v to doufám, že třeba ještě i ten poslední získáme, ale teďko fakt jako musíme prostě jen čekat, jestli z toho teda něco takhle vypadne nebo ne, no, protože občas se stane, že z toho nevypadne vůbec nic, jo. Třeba pár bloků se mi to teďko tady teďko stalo, no, koukám. No, nevadí, no, tak zkusím to vykopat. Mě tak jako Maki napadlo, jestli bychom třeba nechtěli udělat, tady, že teďko koukám, že z těch 10 posledních sendů, že bych je zkusil předělat na klasický písek. Mm-hmm. A že bych, koukám, že už mám 9 skvělý, no tak to jsem to teda moc nepředělal, že bych je vlastně, jak to říct, ne, moc jsem přišel o ten písek, no nevadí, že bych je když tak hodil normálně a udělal z nich klasický písek, aby jsme teda získali ten poslední. Tak vidím, můžeš. Možná bych mohl, viď, možná já tam hodím teda ten klasický, schválně. Chci to je úplně jedno. Teďko jsem teda z toho nedostal nic, no počkej, dostanu z toho i takhle, ne, nedostanu, no, tak já musím jít dolů, sakra. Takže musím jít přímo do vody. To bude trošičku problém, si myslím, ale doufám, že to bude v pohodě. Maki na tom úplně zívá, to je hrozný. Ježiš, sorry, pardon. Maki prostě je nějaká unavená, viď? No, nevím, prostě asi počasí, blbý. No. A, hele, je to tam Nilter Dust a Tin Ore jsme ještě dostali ten piece, takže super. Tak super. Máme teda kompletně všechny ty orečka, co jsme tady z tohohle vlastně mohli dostat. A uvidíme do budoucna, který, jako k čemu nám bude, třeba je budeme muset nějak spojovat, abychom z toho získali právě už konečně nějaký orečko. Je to možný? Uvidíme. Možný to je. Dobrý, z toho jsem nic nedostal. Takže, to je celkem dost věcí už tam je. Jo? Mhm. Ukaž schválně. By bylo super, kdyby z toho byl i... Jo a jo, Soulstone Cobble. To by bylo dobrý, kdybychom z toho dostali normálně třeba fucky iron. A to pochybuju. To asi ne. Je to škoda. Nevadí. Takže, co teďko ale? Já jsem osobně zvědavý teda, hele, Flint Seaving. Cinnabar Dust jsme dostali, Nilter Dust, to je super. Ale Copper Ore Piece, Tin Ore Piece, Nickel Ore Piece, jasně. A to teda máme teda to jak dohromady? 4 ore piece, počkej, back, make ore chunk. Jo. WTF, Maki, můžeš mi vysvětlit, proč tady sakra je asi 5 různých druhů copper orečka? Proč, kde to vidíš? Když klikneš na ten další quest, já schválně zkusím dát dohromady, a co to, copper ore chunk. Oh. Ještě to vůbec nevím, kde seš. Počkej, já jsem teďka udělal nějaký chunky, přímo jako nějaký jako orečkový. Navíc tam je nějaký jenom copper chunk, tin chunk. No to myslím, no. Ale když, no. Když na to klikneš... Jo, ale úplně přímo na to, jakoby na to, co tam máš dát, víš? To je jedno, no prostě já jsem to tam nějak viděl, je to jako docela divný. Nicméně, teď máme teda vytvořit ale už konečně ingoty z toho. Evidentně z toho chunku to můžeme vytvořit. Aha, tak to asi vypálíme, no, klasika. Klasicky se to vypálí, tak doufám. Takže hodím to tady klasika, jasně teda, počkej, já to nemůžu, můžu to dát do furnensky. Už jsem selek, že to nejde dát do furnensky, to bych byl docela dost naštvaný teda, co to si to bylo můžem. Spíš divný. No, ale byl bych asi naštvaný teda, že by to nefungovalo, ale ono to fakt nefunguje. Tak tím pádem asi budeme potřebovat tu... Blast furnensku. Buď, anebo tu černou. Ne, to ne, počkej, copper ingot, kliknu na to. Jo, v blast furnence to jde. Ale to je z copper dustu. Tak WTF. Ale když my máme ten chunk, ale, tak... To zase jako, jak máme jako vytvořit, když máme ten chunk? Chunk? Ano. Ching, ching, chunk, chunk.
Ne, já to vidím asi fakt na to, že budeme bohužel muset udělat i tu Blast Furensku. My jsme tu s Maky říkali, že tu Blast Furensku není teď jako kašlem. Protože ona to je takový jako hrozně nadlouho, přece jenom potřebujete hodně toho koblu a zároveň zase tyhle ty krusibly musíte si předělat, to je hrozně nadlouho, než to zase uděláte. Takže no, ono nám stejně asi nic jiného jako nezbývá, takže... Hele, místnost na to máš. Máme, no. Hele, tak já jdu udělat teda tu Blast Furnensku, nějak to lidi dáme dohromady a dejte nám prostě chvilku, no. Má ještě tady musím vykopat jednu Furnensku, protože úplně totálně jakoby nechce se mi zase dělat ještě nějaká další, no to je přece tady daleko složitější, co si budem. Takže udělám jednu tu, no tu Furnensku jsem tady si takhle vzal a tady jsem si teda nadělal ty kompresovaný cobblestony, plus tohleto, takže Blast Furnenska a tada, máme to. Super. Rovnou se nám udělal quest i na Glass, takže to je taky super, protože ten jsme tady taky měli už. Dobrý, tak tu Blast Furnensku teda hodím místo toho rovnou. Mhm. A hodím tam teda coal a prosím, jestli bude to teda fungovat nebo ne. To si děláš ze mě legraci. Ono to nefunguje? A tak teď mi ale fakt jako bez srandy řekni, Maky, jak to máme udělat, protože já fakt třeba teďko na jednu stranu vůbec nevím, jak to udělat. Chceš to říct? No. Budeme muset udělat tu krásnou velkou. Já právě nevím. Mně přijde, že ne, víš. Že my jsme získali koprt, nebo jakýkoliv prostě ten chunk. A... Tam není jako napsáno, co, jako kam ten chunk máš, do čeho bys ho měla dát, víš? O to jde. Takže to je na tom, počkej, basic you made in a smeltery, or basic melter. Pour melted fluids into ingot cast to get ingots. Jako ne, já nechci. Já nechci ten Tinker's Construct. Já ho nechci. Proč mi to děláte? My budeme muset udělat ten grout a z toho groutu musíme udělat všechno možný a jestli to fakt takhle funguje, jakože opravdu tam potom budeme muset dát jakoby, jak to říct, právě tyhle ty chunky a teprve se to tam jako rozdělá a z toho získáme právě ty ingoty. No, tohleto je fakt divoser hroznej. Ale bohužel asi nám nic jiného nezbývá, viď? Ano. Ne. Tak jo, pojďme se teda do toho lidi nějak pomalu jistě vrhnout. Teďko teda jsme tady si nějak s Makinou předělali trošičku víc, nějaký větší množství gravelu, sandu i kleje, protože na tohleto to fakt budeme potřebovat strašné množství, protože potřebujeme si vytvořit ten grout. Jo, to je celá samostatná kapitola o tom. Musíme si vytvořit grout, který se vytváří právě z kleje, sandu, jakýhokoliv barvy a gravelu. Nejlépe je, když máte ten klej právě jakoby v tomhle tom, v té velikosti, aspoň to máte prostě, že to můžete dát takhle, že jich dostanete rovnou 8, jako je to prostě jednodušší. Takže já bych to tam teda takhle naházel. Počkej, já to takhle musím udělat nějak jinak, protože já vůbec třeba teďko nevím, jak se to přesně dělá, takže počkej, takhle? Ne. Takhle, minutku, tohoto musím dát sem, kurně, jak se to dělá, boha, teď jsem se na to tady celou dobu, jo, takhle, no, tak jsem to měl skoro stejně, no, ale, ta hra mě nemá ráda, Maky. To nevadí, vybral jsi si. Sakra, no, dobrý, takže jako tady mám teda 8 grautů. Zatím víc dělat nebudu. Já jsem teda zvědavý, kolik toho teda budeme potom dál potřebovat. Tady mám teda koukám kámen nějaký hozený. Ten grout musíme vypálit rovnou, takže já vezmu rovnou ten koul, co tady teďko schováváme 9 koulů ještě neustále. Nevíš, Maky, nemáme dole nějaký koul? Myslím si, že ne. Nebo kde se vlastně ten koul nám teď, vlastně já vím, přes to sítování vlastně se nám získával. Takže to potom bude ještě, se ještě víc nějak sítovat, abychom získali ještě víc toho koulu. Tím pádem já udělám to síto, protože ono tam už není. Jasně, klasický síto, no, máme tam udělej. Ten mesh, já ho mám když tak ne, u sebe. Ne, zase potřebuju vine. Maky je úplně naštvaná, že jí to, že jí to ničíme, tady ty viny všude. Ty jsi mi to... No, já jsem tě hodil, já jsem ho právě získal z toho, jak jsem to zničil. Jaha, to je dobrý. Takže ho nemusíš dělat novej, no.
No, díky bohu. Dobré, ha, takže seared bricky už máme taky vyřešený, takže super. Tak a co potřebujeme teda dál? Seared heater. Já si teda myslím, že teda jednu celou tu místnost to teda asi využijem, viď? Jo. Protože je to taky asi jako nejlepší, no, co si budem. Jo, toho groutu teda koukám, že budem potřebovat ještě daleko víc. Takže já jdu rovnou udělat ještě ten grout. Takže to bylo takhle. To je ten gravel, jasně. Stone teda teďko v tuto chvíli nepotřebuju. Clay tam hodím a takhle. Tak, šup. Další grout, hodím ho tam a si to rovnou vypaluje. Jo, maky, spinka, super. Jo, takže další bricky. Rovnou se mrknu, jak se teda dělá ten seared heater. Powered with coal to provide heat for a basic smeltery. Jo, tam bude muset dát lávu. Hele, tak to je maky dobrý, že jsme teda nezničili tady ten crucible, protože budeme potřebovat tu lávu z toho. Jo, tak to si tam klidně vem. Jo, jinak to se teda kraftí pomocí všech možných těch briků, jasně, to je opět totálně jednoduchý kraftící recept, prostě klasická fudenská. Já to asi začnu teda pomalu vlastně házet asi nejspíš sem, takže zatím hodím takhle. Počkej, heater. Tak ale teď nevím, jestli fakt do toho mám dát přímo teda tu lávu, nebo jako jak. Jenom potřebuji teďko někde ten kyblík. Nevíš, kam si ho dělá kyblík? Jo, tady, mám ho. Pojď, já si to najdu. Dobré, hodím to tam? Schválně, jestli to bude fungovat? Ale je tam. Ale nikam se to zatím nepřelilo. Tak trošičku nechápu. Vidíš, že tam kyblík, jo? No, tak samozřejmě kam by se to mělo přelet, když tady nemáš další stroj. A dobře. Nebo další ten. Dobře, dobře. No jo, a jo, seared melter, to je ono. Place on the top of a heater or seared tank to make a basic smeltery. Jo. No, vedle toho. Jo, ok, a teďka mám ještě koukám udělat i přímo sklo nějaký. Juj, ok, máme sklo? Kolik skla? Nemáme sklo. 5 skla mě chybí, já mám jedno. Ty to všude využila, viď? No samozřejmě. Dobře, tak já jdu. Máš ještě písek? No mám, no, já jdu před to. Já ho jdu předělat ještě, že jo. Takže mám jedno, takže potřebuji stačí 4. A počkej, červený písek nemůžu přepalovat? Teďko mi to přijde docela zvláštní. Počkej, Maky, my jsme teda nikdy v životě ještě sklo nevytvářeli, viď? My jsme vždycky měli jenom z těch střepů. Jo. Takže my vlastně ani nevíme, jak se dělá písek, jak se dělá sklo. Ale já bych jenom vypalila ten. No já to taky tak jako vidím, ale jo, v Blast Furnace to máme udělat totiž, víš? Jo, ha. Já že, jako proč to nefunguje, víš? Takže taky trošku zvláštní. Jo, už to funguje, teď už to krásně jde, takže dobrý. Co se lekl? Dobrý, v tom případě já teda udělám teda to sklo, nebo co to je nějaká ta nádoba. Ale rovnou udělám teda asi rovnou další ten grout, protože už zase mám jako málo toho. Takže šup, děkuju, a rovnou se zase pálí. Šup, dělej. Tak, ok, tohoto bych taky měl, jinak jak to vypadá, nevím jako proč, ale mi to tak přijde, ale Makina mě přijde jako kdyby teďko vymýšlela, co tam bude stavět. Ježiš, ne. Jen to ne, viď? Ne. Já už nic stavět nebudu. Dneska ne. Dobré, seared melter. Ten mám teda dát prej na to. Takže to si klidně dej na to. Počkej, mi chci říct, že tam mám hodit. Počkej. To mi přijde trošku zvláštní teda. Jo, je tam láva. Dobrý. Tak je to vyřešený. Já jsem právě totiž nechápal, co s tím mám sakra dělat. Jinak, lidi, teďko vím, že jste nám to psali snad 2 díly zpátky, že občas slyšíte pillagera. Jo, najednou prostě, že tady dělá takhle zvuk. A ono je to trošku zvláštní, ale tamhle nahoře, všimněte si, jsou prostě pillageři. Jo, oni se tam prostě sem tam prostě spavnujou a prostě jsou tam. Jako nikdo z nás ani já nějaký to nechápeme. Oh, tady glowing, ty jsou hezký. A prostě spavnujou se, nechápem to, jo, takže abyste jim potom neříkali, že jako proč tady furt slyšíte pillagera, jo, to je taky zvláštní, no. No, teďko máme Maky prej vytvořit seared fuel tank, to třeba vůbec taky nevím, co sakra je. Já jsem ráda, že to děláš ty než já. No já jako jenom dělám ty věci, co jsou z těch questů, protože já jako taky vlastně nevím, co vlastně jako k čemu mi to bude, víš. Jo, a já potřebuji teda ještě koukám, že jedno sklo, takže já to tam budu muset dát dlouhý blast furnensky.
což mi přijde jako celkem zbytečný, jo, co se dá reálně dělat. No a recenze fakt nedáno má vypálit máky na sklo. Mm. To je fakt teda takový... Tak vlastně, když se tak vezme, tak červený písek máme fakt jenom na to přesíto. Jo, na to přesívání přesně. Potřebuješ ho ještě na něco jiného, že bych ho klidně šla přesít. Hele, nemá... Já tady taky jenom nečučím. Nepotřebuju, můžeš, klidně můžeš sít. Dobře. Můžeš. Protože já se brutálně nudím. Já se ti nechápu. Ne, že nechápu, já se ti nedivím. je to prostě o tom, že někdo to musí vykraftit a pak to může už aspoň ten druhej teda jako používat. No právě, no. Že takový to vlastně, já se ti do toho nebudu míchat, protože ty máš ty suroviny, víš co musíš dělat, víš co ne a tak. A já že, jak postupně, jako že vím, já nevím co dělám. No jedeš podle tý questline, že jo, bylo by divný, jsme dělali oba dva úplně to stejný a nejenom oba dva to stejný zrovna v tu chvíli vykraftili a vlastně jsme přišli o suroviny, když se to tak vezme. Mm. Jo, jako chápu tě, no. Tak, takže další věc hotová. Tady v tomhle tom by podle mě měla být ta láva, ne? Fuel tank, já myslím, že to je v tomhle tom. Tak trošičku už teďko fakt nechápu. I když... Počkej, to jsem teda vykraftil. Jestli ty takhle vedle, aha. Can be used instead of a heater. Aha, no tak to jsem kraftit ani nemusel, no to je taky skvělý. Já už aj kraftím prostě věci, tyjo, to je hrozný, no. Ani to nepotřebuju, no. No nevadí, nicméně, tohle je teda taky pořešený a jo, ono to může být dělaný takhle. Chápu, jakože místo toho heateru, vidíte to sami, že můžeme použít právě ten fuel tank, do toho dáte lávu. Sem potom asi nejspíš, jasně, sem se hodí takhle ty věci a nemusíte mít přímo jako Tinker's Construct obří pec, ale může to být malý. No to by dávalo logiku, to by možná bylo daleko lepší, než teda to, co vlastně stavím tady teďko já. Já to dost chválně vyzkoušet, vzal jsem si teďko teda tu lávu tady z tohohle. No. Vykopu tohleto. Vykopu i tohleto. A pokud to fakt bude fungovat, tak já budu nadšenej ty krásy. Jestli to takhle bude jako tak podle mého gusta, tak to bude super. Takže, podle té fotky by tam mělo být tohle, což už položený mám. Teď tady mám položit tenhle ten melter s tím, že by měl být otočený asi nejspíš směrem na tu stranu. Takže takhle nějak, tady by si potom měla dát nějaká ta trubička do toho. A ten heater tam používat teda nebudu vůbec, takže tohle to by mělo stačit, já se hodím teda lávu. Jo, super. Víš ty co, já tam rovnou zkusím možná za chviličku hodit asi... Jo, haha, fakt to asi maky bude fungovat. Fakt to super. Asi bude fungovat. Já jsem nadšený. Ještě mi teda potřebujeme udělat samozřejmě teda table, ten kastovací, na kterým to teda budeme jako vylejvat ty ingoty. Což je úplně totálně jednoduchý, jenom potřebuji teda teďko ty, jo, ty seed bricky, ty sám tady už vypálili. Takže takhle. Hodím to teda vedle toho a ještě musím dělat jenom takovou tu... blbost, ze který se to teda bude vylejvat a to je taky úplně totálně jednoduchý, to myslím, že takhle, jo, jasně, nějaký ten faucet, nechápu, co to je sakra za slovo. No a já to jdu schválně maky vyzkoušet, nebo chceš si tam dát ty ingoty? Ne, já ti věřím. Radši, viď? Ano. Pojď to vyzkoušet, no, pojď se kouknu, jestli to bude fungovat, i když počkej, vlastně my potřebujeme ještě teda ten template na to, jo, ten já potom nějak budu, jako musíme vyzkoušet, jo, ale je to tam. Vidíš to? Funguje to. Super, ježiš, řekla pidí. No, takže tohleto, Maki, je naše celá Tinker's Construct pec. Je, tak to jsi asi rád, ne? Když jo, jsem. Mít tu velkou obří. Jako 9x9, nebo ono to je víc, no, jo, ale vevnitř je to 9x9. Jakože můžeme udělat samozřejmě i tu velkou, ale v úsporách, jako jakož to tady nemáme jako tak velký, tak můžeme užívat i jenom tohleto. To bude stačit. Já si taky myslím, jenom teda nevím, jak mám teda teďka udělat jenom ten template, to tady byl, myslím, že v tom Tinker's jedničce, kterou jsme zase taky přeskočili, ale to si když tak udělám potom do pozadí, udělám, mám mimo videjko nějaký ten pattern na to a bude to podle mě v pohodě. A vlastně už potom můžeme jít na nějaký další jiný ingoty a podobně. No to bude ještě vtipný, takže já myslím, že tady lidi ukončíme. Máme Tinker's Construct pec, udělali jsme další asi pokroky.
Takže, no, ještě toho bude hodně, ale za chvilku už se nebude automatizace. Tak zatím si mějte, zatím čus. Čus.